jste jeli touhle nebo tou prostřední? Tu samou jsme. Pojďte rychleji, se ze mě bude nějaký to uhlí. Tady slibovali, že bude nějaký most, nebo já? Hliněnej tady udělali most. Hliněnej most. Necháme ji tady? Necháme ji tady. Teď prosím tě vidličky. Nože? A do které ruky mám brát vidličku? Mám se tady držet těch společenských... No, ale... Etikety. Etikety, ale každý to budeme brát do jiné ruky, takže jeden...